Tak jsme v Pardubici a tady máme perníky. Uvidíme, kdo dnes bude loupat perníčky. Nebo to bude úplně jinak? Je sobota 25. dubna 2015 a jsme v Pardubicích. Ne, opravdu perničky loupat teď nepůjdeme, to možná až při odjezdu. Sešli jsme se zde na dalším z turnajů mistrovství republiky v bowlingu z rakově postižených sportovců. Tito účastníci již absolvovali během letošní sezóny 4 turnaje, kdy bojovali o pořadí ve dvojicích a trojicích. Kategorie máme B1 až B3, což znamená zcela nevidomí, prakticky nevidomí a slabozrací. Ti zcela nevidomí, ty poznáte už podle toho, že musí hrát pomocí toho madla, aby ten směr aspoň jim něco pomohlo učit. Jinak všechno ostatní je, jak určují pravidla mezinárodního bowlingu, a chce to hodně tréninku, abyste hodili 150. Jak to dokáže třeba vítěz letošního našeho turnaje, Milan Krch. Soutěži B2, čili ti prakticky nevidomí, se stal letošním vítězem Roman Matouš, jinak předseda sekce bowlingu. Vítězem kategorie B3, co jsou ti slabozrací, Joška Gruncl. Těmto všem je třeba pogratulovat, i když někteří, a ti to ví dobře, zvítězili, jen že měli jeden z náhozů větší než jejich soupeř. Ti nejlepší odjíždějí za pár dnů na mistrovství světa. Přejme jim, aby nás dobře reprezentovali i na tomto světovém setkání zrakově postižených hráčů bowlingu. Tak se budeme těšit na další hráče bowlingu pro další sezonu. A začínáme už 26. září ve Veselí nad Moravou, kde bude propagační turnaj určený všem zájemcům z řad zrakově znevýhodněných sportovců, aby si to přišli vyzkoušet se svými asistenty a pak se třeba přidali i do těch pravidelných soutěží. A na závěr ukázka, jak se to dá hrát exhibičně.